Policejní dohru bude mít fotbalové víkendové utkání třetí ligy. Podle fotbalové asociace zásah rozhodčího zápas hrubě ovlivnil. Nařídil penaltu, přestože chyběl faul. Spekuluje se, že to bylo kvůli sázení. Přezdívá se mu řezník z Horní Břízy. Rozhodčí Michal Paták Modrem v nastavení třetiligového utkání mezi budějovickým Béčkem a Admirou Praha nařídil penaltu po této situaci, jenže podle regulí o faul nešlo. Já to fakt nechci komentovat, necháme to být. Od rozhodnutí sudího Patáka se distancovala i pražská Admira, které gól pomohl k vítězství. Skandál řeší i fotbalová asociace. Fatscher se nejenom připojí k podání trestního oznámení, ale osobně budu iniciovat podání podnětu také k etické komisi fotbalové asociace vzhledem k okolnostem a hrubému ovlivnění utkání. Důvodem ovlivnění zápasu mohly být sázky. Třeba sázková kancelář Fortuna připravuje trestní oznámení. My jsme v rámci toho nedělního utkání Admira České Budějovice v průběhu prvního poločasu zaznamenali zvýšenou snahu o sázky na počet dvou a více branek v první půli. Situace je natolik pikantní, že naštvala i české politiky. Je v zájmu fotbalového svazu, aby tyhle ty věci vyřešil razantně, jednoznačně, veřejně, aby nikdo neměl nějaké důvodné obavy, že tady se dějou některé věci pod povrchem a ten fotbal zase není tím sportem, na který by lidé rádi chodili. Hrozně mě to štve, protože to vrhá špatné světlo na celý český fotbal. Přitom podle mého názoru v té poslední době se znovu český fotbal začal posouvat dopředu. Fotbaloví funkcionáři přitom slibovali revoluci v českém fotbale po korupční kauze kolem někdejšího fotbalového bose Romana Berbra. Tento případ na tomto našem cíli nic nemění, ale zároveň nám ukazuje, že ještě hodně práce v odstraňování těchto odporností z fotbalu zbývá vykonat. Budoucností Michala Patáka se zabývá komise rozhodčích. Případ bude řešit i výkonný výbor fotbalové asociace. Jan Socha, CNN, Prima News.